Zdravím vás u svého dalšího videa. Dneska se podíváme na reflektor PLSA20Li A1. Prodává se v Lidlu a píšou na něm, že má mít 2000 lumenů, teplotu barvy 5700 kelvinů, metrovou přívodní šňůru od trafa a může být poháněn jak 12V, tak 20V akumulátory. Bednu si teda otevřem. Tady na nás čeká pořádně velký reflektor. Tady máme bednu s příslušenstvím a tady je samotný reflektor. Na videu to moc nevypadá, ale ten reflektor je obrovský. Něco vám ukážu. Tohle je 10W. Prosím, porovnejte. Takže ten reflektor je fakt obrovský. Fakt obrovský. Ve skutečnosti jsem už druhej, kdo tento reflektor recenzuje. Prvního recenzoval Amperák, řekl jsem si, že mu nechám to prvenství. Proč ne? Protože on se pustil do jeho rozebírání a sám jsem byl zvědavý, co v tom najde. Potom měl mít nějaký stream, kde se v tom rejpal a povedlo se mu něco odsmahnout, takže jeho reflektor nefunguje. Takže mezi tím, než on ho opraví, tak se podíváme z mého úhlu pohledu na tento reflektor a až vyjde nějaký video veřejně, tak v podstatě na něj můžu dát i odkaz. Takže byl to stream 121, jo, v tom streamu on to řešil a taky zničil chudák jeden. Takže začneme zevnějškem a nebojte, mám tady pro vás i připravený nějaký měření. Materiál bude běžný PA6 se skelnýma vláknama. GF30 zase asi klasika. Ten reflektor je velice robustní, opravdu můžete za něj zabrat, on se prostě nehne. To se mi na něm hrozně líbí. Tady máme utahování, takže povolíme. Utáhneme. Ten kloub se mně zdá docela festovej. Co jsem si docela všimnul, že na to, že je zelený, tak je zpracovaný docela dost dobře. Nejsou tady žádný otřepy, nic, co by vyloženě řezalo do rukou, možná jenom tady. Jo, s tou pevností to je taky docela dost dobrý. Když se podíváme zde, tak si můžeme všimnout, že může být napájený ze síťového adaptéru. Máme tady DC 2,1 mm konektor. Přiložený adaptér je 18V, 1,5A. Vyzkoušel jsem ho na... Při 1,5A dává 18,22 V, po ohřátí 18,3 a je naprosto studený. Takže budeme asi hodně efektivní. Tady máme šachtu na baterii. Můžeme tam vložit buď to X20V nebo přibalenou redukci na 12V baterku. Nejdřív zasuneme redukci a pak vložíme akumulátor. Přesuneme se k podložce. Ta je docela zajímavě řešená. Já jsem si pořád říkal, co je tohleto. A ono, to je velice, velice praktický, tahleto poutko. Jo? To poutko opravdu je úplně suprový, zkoušel jsem ho v garáži a dost daleko to posouvá možnosti téhletý lampy. Zároveň tu máme dva závity na stativ, běžný čtvrtpalcový a potom takový ten nějaký větší, já teďka se v tom nevyznám. Máme tady držátko na hřebík. To je taky pěkný, tady to vlastně je kvůli tomu, že si ho zavěsíte na stěnu nikoliv takhle, ale takhle a tadyhle skáčete a můžete si ho vyvážit, aby se vám třeba nepřevracel. Tady tohleto měly být nožičky, každopádně mně to nepřijde moc jako nožička, ale já si umím poradit, já mám tyhle ty gumový samolepící a co je sranda, že oni tam docela pohodě padnou. Já tam přilepím všechny čtyři. Ty gumové samolepící nožičky seženete na GM Electro, na TME, na Číně,
a tak dále. Díky těm gumovým nožičkám, no, pokud je nepostrácí, tak na tom stole bude rozhodně líp držet. Čeho si můžeme i všimnout. Takže ten reflektor už se neklouže. Reflektor samotný se ovládá těma dvouma tlačítkama. Já tam vložím akumulátor. Tady tím ho zapnem a vypnem. A tady tím ovládáme jas. Teďka bliká s celkem dost dlouhým intervalem. Jinak standardní máme plný jas přibližně 2000 lumenů, poloviční jas přibližně 1000 lumenů a potom blikání, respektive žádný jas. Docela se mi líbí, že chlazení je řešený pasivně. Máme tady velký chladič v téhleté desce a vlastně přirozeným prouděním vzduchu to nasává studený ze spoda a pouští horký nahoru. To je docela pěkný, každopádně všechno jde vylepšit a konkrétně ledky jsou dneska už dál než při 100 lumenech na watt přibližně. Takže kdyby Parkside udělal nějaký reflektor performance, tak by tam klidně mohli hodit nějakou XHP 70 nebo něco podobného. Ten chladič by v podstatě mohl být i celý tohleto tělo. Jo? Pokud nevím, jaký má teplotní koeficient PA6 polyamid, každopádně nebylo by od věci, kdyby to tělo bylo třeba z hliníku a vlastně ta ledka se chladila o to celé tělo. To by vůbec nebylo špatný, protože tadyhle vám může napadat bordel, prach a tak dále. Přeci jenom, když se tam podíváte nějako pod úhlem, tak jsou tam pořád vidět obnažený nějaký kontakty, nějakých součástek a tak dále. Takže když vám tam napadají kovový špony, tak to taky nemusí být nejlepší a můžete skončit i jako ampérák. Já jsem ho samozřejmě vyzkoušel v garáži. Vyzkoušel jsem ho samozřejmě s uzamčenou závěrkou, uzamčeným ISem a uzamčeným vyvážením bílý. Zkoušel jsem tento Parkside reflektor, který má 2000 lumenů, což bych mu věřil. Potom můj reflektor, který má o něco méně lumenů, nějakých 1800, při trošku lepším podání barev, ale hlavně při poloviční spotřebě energie. Ano, Parkside reflektor žere 20 W ověřeno a můj reflektor žere do 10 W při hodně podobném jasu. Potom jsem zkoušel běžný čínský reflektor, který je na 3 tuškovky nebo 2 litiovky. Zkoušel jsem taky 10W reflektor, jaký jsem vám ukazoval v jednom ze svých starších videí. A taky jsem zkoušel tu bludičku, která je v Parkside adaptéru na baterii s dvouma USBčkama. Pokud jste viděli moje video o LED zdrojích světla, tak si možná pamatujete, že jsem tam zkoušel, jestli LEDka bliká neboli flicker. Pokud je LEDka řízená PWM, tak potom bliká a je málo efektivní a někdy z toho můžou i bolet oči, když to je malá frekvence. Pokud je LEDka řízená stejnosměrným napětím, potom nebliká, je efektivnější a je to pro nás přirozenější, takže si to vyzkoušíme. Auto range nebo auto setting. Vypadá to. Žádný flicker se nekoná, takže z tohohle toho leze prostě stejnosměrný napětí, to znamená, že uvnitř je spínaný měnič a žádný PWM nevyhlazený se tam nekoná, což je dobře. Je to efektivnější, je to příjemnější na oči. A teď k naměřeným hodnotám. Lumeny jsem měřil pouze orientačně, protože když máte nějaký bazmek, který má reflektor a má prapodivnou distribuci světla po ploše, to znamená, že není homogenní, není rovnoměrná, tak se lumeny v mých podmínkách měřit prostě nedají. Proto je dobrý to vyzkoušet nejdřív na nějakém etalonu a teprve podle toho měřit. Takže já jsem jako etalon vzal to, že na ten plný výkon to bude mít opravdu ty 2000 lumenů. Zde máme zatěžovací charakteristiku externího zdroje neboli trafíčka.
Jak vidíme, napětí bylo vždycky přes 18 V, 18, 18,5, úplně v pohodě pro ten reflektor, on to zvládne. Můžeme se ale i podívat, že ten reflektor běžel i z 12 V, čili ho můžete připojit i na běžný 12 V trafíčko. Víc než 18 V jsem mu nedával, protože by se taky mohla poškodit vnitřní elektronika. Takže pokud chcete zkusit napájet ten reflektor ze 24 V trafíčka, tak pouze na vlastní nebezpečí, a pokud se vám to povede, tak mi dejte vědět, jaký byly výsledky. Každopádně jeho příkon byl stále kolem 18 až 19 W. Svítivost se měnila pouze nepatrně a lidský oko to ani nepoznalo, jenom můj měřák. Tady máme spotřebu, když se jedná o napájení X20V baterií. Jak vidíme, plně nabitá 1 A, 20,4 W, 2000 lumenů. Potom, co se baterka vybíjela, trochu klesala spotřeba, ale svítivost byla pořád naprosto stejná. To znamená, že ten vnitřní spínaný zdroj se stával efektivnější a efektivnější s menším rozdílem napětí. Na 14,2 V potom ten reflektor se vypnul s tím, že baterka už je vybitá. Z 12 V baterie, tam už to bylo trošku zajímavější, tam ten jas už klesal. V podstatě se ale dá říct, že ten jas byl na oko pořád stejný, protože tady těch pár procent rozdílu není vůbec nic. Baterka se odpojila při 9 V, respektive reflektor odpojil můj zdroj při 9 V. Můžeme si všimnout, že ten reflektor tady teda žere nějaké 1,2 A, to znamená, že 4 Ah baterka by tam vydržela něco přes 3 hodiny, 2 Ah baterka do 2 hodin, pokud se bavíme o 20 V. Takže ta výdrž taková trošku nic moc. Každopádně pořád tady máte ještě režim menšího jasu, kdy ten reflektor žere přesně polovinu. To už jsem neměřil, prostě to byla polovina. A tak už jsem to nezanášel do dalších tabulek, aby v tom nebyl bordel. Takže při polovičním výkonu samozřejmě dostanete dvojnásobnou výdrž na tu baterii. Sranda je, musím se chvástat, musím se pochlubit. Můj reflektor, který jsem stavěl pouze za účelem demonstrace efektivity a praktického použití, má velice podobnou svítivost při poloviční spotřebě energie, čili při dvojnásobné výdrži baterky, a že tam mám stmívání. Bohužel to stmívání je řešený PWM, ale na plný jas tam žádný PWM už není. Ale zpátky k reflektoru. Mně ten reflektor se dost líbí, jsou to dobře utracené peníze. Pokud by Parkside dělal jeho facelift, nějakou jeho lehkou modernizaci, tak bych to viděl na trošku silnější krycí sklo. Tohle to prostě mně přijde, že je hrozně měkký, to se hnedka poškrábe. To by mohli udělat, a jinak na tom tak nějak není moc, krom těch nožiček, co změnit. Kdyby dělali performance verzi, rád bych tam viděl třeba výstupní USBčko pro nabíjení telefonu, efektivnější ledky, ideálně třeba nějaký stmívání, ale ty dva módy jsou taky docela v pohodě, a rád bych viděl pasivní chlazení bez otvoru, kudy vám tam může napadat binčus. Takže toto video je u konce, já doufám, že se vám líbilo, že jste se na základě tohoto videa rozhodli, zdali ho koupíte nebo nekoupíte. Já jsem rád, že jsem ho koupil, a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím, nashledanou.